Minulou sobotu a neděli v Nižboru na Berounsku jste mohli využít k návštěvě zámku, na kterém probíhala zajímavá výstava pod názvem Četníci nejen za císaře pána. Návštěvníky zde čekala dobová četnická stanice i se strážníky, výstava výzbroje, výstroje, uniform a povídání o místní četnické stanici a její historii. Tak, vítám vás u nás na četnické stanici. Jestli můžu, tak vám povím, co je tady k vidění u nás. Takže v téhle místnosti máme historii místní četnické stanice nižborské. Jsou tady zbraně četnictva, co se používaly od Rakouska až po protektorát. Vedle jsou potom uniformy a výstroj a za rohem potom je místo činu, takže tam si můžete vyzkoušet i jak to vypadalo, když přišel četník na místo činu. Výstavu společně uspořádali spolky, které se četnictvu na Berounsku už dlouhou dobu věnují a sbírají o nich historické dokumenty, které pak prezentují na výstavách a podobných akcích. Takže tuhle tu akci pořádá četnická stanice Nová Huť pod Nižborem a četnická stanice Hořovice. Takže vzájemně si vypomáháme při těchto akcích a pořádáme i akce pro děti a ukázky historické. Je to výstava o četnictvu na našem území od Rakouska-Uherska až do konce protektorátu. A je tady k vidění historie místní četnické stanice, je tady výstava zbraní, uniform a výstroje četnictva a máme tady i místo činu, kde si můžete vyzkoušet vyšetřit zločin. Četníci při výstavě mysleli i na dětské návštěvníky, které kromě prohlídky zejména zbraní hlavně bavilo snímání otisků prstů nebo razítkování. No, děti tady u nás nejradši si dělají otisky prstů, takže máme tady na to daktyloskopické karty, děti si udělají otisk prstů, my jim na to dáme razítko, máme tady četnické omalovánky vedle, takže můžou si vyzkoušet vymalovat uniformy podle barev, kterými máme na sobě. No a jinak pro děti, pro kluky asi nejvíc ty zbraně, že jo. Akorát budete mít špinavý palec, nevadí to? Tak, hele, takže, tady si ušpin palec a tady ho otiskni. Tak, nemusíš tlačit, já zle. Tak, dva, na. Tak. Takže teďka uděláme otisk tady. Tak, nemůžeš tlačit, tak, netlač, tak, dobrý. Aha, tak já ti to radši vím. Na památku, a když tak bys si chtěla vedle, tak tam jsou omalovánky a můžeš si nějaký vzít. A ještě si můžeš razítko. Razítko si dejte, tady jsou papíry, nebo jestli máte svoje. Hned při vstupu návštěvníky zaujala vitrína se zbraněmi, které četníci používali, nebo volně opřené pušky za stolem štábního strážmistra, který o nich prozradil více. Jedná se o pušku pro zvláštní sbory systému Mannlicher, model 1890, kterou bylo vyzbrojeno předlitavské četnictvo. Tady vedle mě stojí ještě jedna zbraň stejného systému, ale už je to model 1890. Tato zbraň sloužila ještě v československém četnictvu a nahrazena byla četnickou puškou vzor 33. Kromě palných zbraní byly k vidění i šavle, které četnictvo v té době používalo. Šavle, které vidíte vystaveny ve vitríně, jsou přímo spojeny s četnictvem. Je tam nejrozličnější šavle model 1851. Kterou pěší četnictvo používalo tady u nás, vlastně v Předlitavsku. Potom tam máme ve výstavce i šavle uherského četnictva a šavle již z období první republiky, služební šavly vzor 29, která se dneska již moc nevidí. Obdivovat jste také mohli přilby, čepice a zajímavé dokumenty z historie četnických stanic. Velkou pozornost také přitahovalo místo činu loupežného přepadení v koloniálu pana Houby. Je to tak, pan majitel koloniálu Houba přišel do práce a zjistil, že mu v kanceláři leží mrtvý zloděj, takže přivolal místní četníky a
každý host naší výstavy přijde jako četník na místo činu a snaží se najít stopy a zadokumentovat je. Takže i tohle si můžou tady návštěvníci vyzkoušet. Já jsem majitel místního koloniálu a tohle je moje kancelář. A já jsem sem ráno přišel a našel jsem to v takovémhle stavu. Našel jsem tady mrtvolu, vyloupený stůl s tržbou a zavolal jsem, nahlásil jsem to četníkům a požádal jsem je, aby přišli zajistit stopy. A lidé sem přijdou v pozici četnictva a mají zajistit stopy. A já jim trošku napovídám. Některým to jde velmi dobře, někteří jako o to neví zas až takový zájem a v podstatě jenom si prohlídnou a projdou, ale většinou, když na ně promluvím a začnu s nima komunikovat, tak se zapojí a nějaký ty stopy se snaží najít. Určitě vás zajímá, jak je těžké v dnešní době schánět pro takové výstavy exponáty nebo dobové uniformy. No, těžké schánět určitě je. Je to finančně náročný. Bohužel ty věci, čím jsou starší, tím jsou dražší. Údržba těch věcí je taky vcelku náročná. Po každý akci musíme všechno vyčistit, zbraně, aby nám nerezly, protože nemají antikorozní úpravy. A většina uniform těch, co máme na sobě, to jsou už nově šitý repliky, protože uniformy originální, které se zachovají, tak už nejsou v současné době většinou nositelné, anebo jsou v takových velikostech, kterými na sebe neoblíkneme, přeci jenom nebyli dřív lidi tak dobře živení jako my dneska. O výstavu byl velký zájem a jen za dobu, kdy jsme reportáž natáčeli, si ji přišlo prohlédnout více jak 100 návštěvníků. A co je nejvíce zajímalo? Zvídavé dotazy určitě padly na téma svěracích řetízků. Dále potom zrovna třeba přilbu, kterou mám na hlavě, z čeho to je, z jakého je to materiálu. Spousta lidí se divilo, že to je z korku, ze slepeného korku. Takže bylo překvapující zjistit, z čeho četníci vlastně tyto služební přilby měli. Ten, kdo výstavu o četnictvu na zámku v Nižboru navštívil, byl určitě spokojený, o čem svědčily i dobrovolné příspěvky do kasičky. Ty budou použity na udržování exponátů a tradic četnických stanic. Spokojeni s návštěvností byli i sami pořadatelé, kteří už teď plánují, že si podobné akce v příštím roce určitě zopakují. Za rok bychom chtěli udělat i tady výstavu opět. Ta výstava by se měla věnovat pražské čáře, to znamená opevnění předválečnému, které tady přes Nižbor vedlo. Takže tomu bychom chtěli, pokud všechno klapne, věnovat příští výstavu. A přes rok na Den bezpečí v Berouně býváme k vidění a na různých akcích, kam se četníci hodí.